Za mě, já miluju pohyb, miluju prostě to proudění té energie, vyvolávání tam té tvrdé síly, té absolutní agrese. Jakmile začneš disciplínu jednou držet, já jsem to začal zjišťovat v sobě, že už i při těch trénincích prostě jedeš a pak už ani nemusíš držet nějakou extra disciplínu. Občas je potřeba prostě fakt být jako vybíčovat se prostě k extra výkonům. Nehrát si prostě s těma lidma. Když je třeba, tak si umět s nima pohrát, umět si, jo, co se týče třeba, co se týče teď, já to furt všechno stahuju na ten boj. Strategie, boj. A tam prostě musíš umět mystifikovat, jo, musíš umět prostě oklamat toho druhýho, uvést ve zmatek, jo, aby ten druhej byl absolutně prostě nevěděl, kde má půdu pod nohama. A pak přijít prostě s rozhodujícím úderem, který je prostě devastující a konečnej. To asi jsem čekal, že dostanu. Tak máme o to, si dělám pedál. Jirko, díky moc za to, že si nás sem přijmu, že můžeme udělat ten podcast. Jirka Procházka, teď už nově BJP. Přesně. A já to opravdu už to tady cítím, dali jsme si tady čokoládu, kakaovou ceremonii a pro mě je asi úplně nejvíc, co to jako cítím, když tě tak vidím, cítím tě, nebo poslouchám tě, tak mě by zajímalo, jak vlastně ty udržuješ takový ten pokorný přístup k tomu, když seš nahoře i dole. To vlastně byla taková první otázka, když jsem tě poslouchal na ČT1, myslím, takový ten tvůj cyklus tam. Takže vlastně ať je někdo dole, jako ty bys jako to mohl vnímat, že je pod tebou a ať je nad tebou, tak ty se vlastně neponižuješ ani nepovyšuješ. Kde jsi tohle našel? Jak ses k tomu dostal? Neponižuješ, nepovyšuješ. Je to o tom znát svou vlastní hodnotu. Jo? Znát svou vlastní hodnotu a především v tomhle prostě mi pomáhá ta samurajská ideologie, ten kodex Bushido, kdy prostě tam jsou ty ctnosti, na kterých je to vystavěný jako prostě takový pilíře života, jo, ze kterých se vychází a které se nesmí nikdy opomenout. Nebo nesmí nikdy opomenout. Jako nesmí se opomenout v době, kdy to člověk do sebe zarývá. Když už to pak člověk v sobě má, tak už z tohoto základu vlastně už potom jedná. A myslím si, že by to mělo být základem prostě, nebo součástí výchovy třeba. Jo? Protože není to nic jiného, než prostě být tak, jak prostě nás rodiče se snaží asi vždycky naučit mít dobrý srdce, být čestnej, že jo, být spravedlivý, prostě tady ty úplný základní věci, co vidíme v pohádkách prostě, tak to pak jenom žít, že jo, jako, ať je to prostě, aby to byl náš prostě základ, ke kterému se vždycky můžeme vrátit, ze kterého budeme vycházet. No a pak člověk přestane prostě si všímat těch všelijakých kravin kolem, no. Dobře, a když se třeba dostaneš fakt nahoru, ty vyhraješ, jo, tak já třeba vnímám sebe jako sportovce. Bavili jsme se o tom, že když máš třeba týmový sport, je to jiný než takhle individuální, kdy doopravdy tam jdeš sám za sebe. A tak já třeba ve chvíli, kdy jsem vyhrával, tak jsem necítil pokoru, přestože si myslím, že nějaký základy mám i od rodičů, ale jak třeba jsi dokázal připomínat to, když jsi fakt nahoře, že si to udržíš? Protože když jsi dole, tak je to jednoduchý. Je to tak. Ono vlastně po každém výkonu, po každém zápase, díky bohu vítězným, tak prostě to, já nevím, to prostě sám se tak jako vždycky inklinoval k tomu, že jsem spíš ten zápas rozebíral. Být k sobě prostě vidět ten klam prostě, kterým je to, že vyhraju, tak nabudu, prohraju, tak ubudu, jo? Že jsem takový, jako, jo, je to nahoru dolů, ne, být tam v tom středu a z toho středu prostě, pozorovat prostě to dění a veškerý to
kam tu pozornost potom dám. Jo? Takže udržovat se prostě střízlivý v tom. Střízlivě vidět, kde je ta pravda. Nic jiného. A to, že někdo vyhraje, nebo prohraje, nebo cokoliv, tak to neznamená, že se něco děje prostě. Jo, tam je potřeba prostě fakt vidět tu pravdu. A ta pravda je to, že furt tam seš a najednou jakože vyhraješ, tak nemusíš být najednou nad. Jo, to není nutnost. Právě naopak. No. To uvědomění tady v tomhletom mě dává prostě největší smysl. Takže si to uvědomuješ skrze sebereflexi, kterou máš. Tak no. Ať už po výkonech, před výkonem i během. A ono prostě ta meditace, tady to uvědomování si, tak to se nutně, ať chce člověk nebo ne, tak to člověk v tom životě rozvine úplně do každého toho času, do každé té části toho dne, toho týdne, měsíce, roku, prostě do všeho toho bytí. Prostě si to člověk tam rozvine, že najednou zjistí, že už je v tom meditačním jakoby procesu pořád. Jo, když to je, tak se nestávají se tady tyhle okamžiky, kdy vlastně člověk tak začne prostě, jo, že je frajer a začne machrovat nebo tohleto. Jasně, že jo, ale to už je potom cesta dolů, no. To už je cesta, už to samotné počínání už je potom cesta dolů, který potom bude muset zase znova odstraňovat ty nánosy toho bordelu, který v té chvíli na sebe, se kterýma se v tu chvíli stotožní. Že já jsem ten a tohleto, takto. Víš, kdo já jsem, jo? Jak se říká, ne? No. Víš, kdo já jsem? Je to tak, no. No a když třeba jako v dnešní době, protože ta dnešní doba je náročná, jo, jako právě vnějším faktorem, jo, a ty když jdeš do toho ringu, tak tam, jako, ale tak samozřejmě každodenní věci jsou stejně náročný v uvozovkách, nebo v něčem, někdy můžou být i náročnější, než když jdeš proti nějakému protivníkovi, který ho vidíš. Ale jakým způsobem děláš to, že vlastně si dovolíš jako tu barevnost tom, jako že si dovolíš každou chvíli jako prožít? Rozumíš, jak to myslím? Chápu, jak to myslíš. Základem je, nebo co se týče mě, tak jak říkám, a k tomu pomáhají ty hluboké meditace a ty introspekce, kterýma vlastně se dostáváš prostě fakt do hloubky v každém tom momentu, ať už během toho denního konání, nebo prostě po dní, kdy si vlastně uvědomuješ, co jsi dělal, jak jsi to dělal, proč, jo, jakoby kdyby rekapituluješ si třeba a to věci. děláš třeba každý den. Dá se říct, že jo. Každý večer prostě, ať už venku nebo kde, najdu si vždycky chvíli jakoby času pro sebe, tak to jsou vlastně nejdůležitější momenty z toho dne, vlastně vždy ráno po probuzení a předtím, než jde člověk spát. Jo, a tady v těchto chvílích je potřeba si to uvědomění prostě praktikovat, no. Praktikovat a odhalovat prostě tu pravdu v sobě, no. Nic víc. No a když to není s tím soupeřem, zase když vezmu jako toho viditelného soupeře, kterýho vidíš někde tamhle, víš, že za 3 měsíce, za 2 půjdeš do ringu bojovat o titul, tak když je to ale, a s ním vlastně jako ty můžeš v uvozovkách bojovat, i když možná by mě zajímal tvůj názor na boj versus nějakou spíš jako, až jako vlastně cítím tu vděčnost tvojí, že vlastně můžeš tohle dělat, co děláš, jako, že ty tam vlastně nejdeš ho zničit, že jo, díky tomu, jak jsi to říkal, ty si jdeš s ním. Když si to člověk jako uvědomí v tom konečním měřítku, tak ten boj by neproběhl bez toho druhého, že jo. Jo a což je prostě úplně potom nemyslitelný, že proč teda vlastně ti borci na sebe jsou jako vulgární třeba před tím zápasem, nebo mířejí na sebe, jako jsou agresivní na sebe, když potom vlastně
jeden bez druhého by ten boj nezvládli, neudělali by ten výkon, za který jsou třeba potom oceněni, jo, za všechny ty věci, co tam v té kleci spolu dělají, tak vůbec nic z toho by nebylo jeden bez druhého, že jo. Jo, a to je prostě takovej paradox prostě. Takovej paradox, že my tam prostě spolu jdeme bojovat, jo. A to si začne člověk uvědomovat, o čem to sakra je tady tohleto. A ve mně tady tyhle ty otázky vyvstávají už strašně dlouho a měl jsem kvůli tomu jednu chvíli takový jako otazníky, jestli vůbec budu moc dál, až se tomu dostanu trošku víc pod pokličku sám sobě, jestli budu moct jako vůbec bojovat prostě, s tím druhým člověkem, protože prostě jestli tam budu moct jít prostě vůbec ublížit, no. A jde tam o to prostě si přijít sám sobě na kobylku takovým způsobem, že tam nemůže být nějaká emoce nenávisti nebo agrese, tady toho jakoby cíleně chtít druhýmu ublížit, ale prostě půjde tam jen čistě o ten výkon. A jelikož on chce jít a zvítězit nad tebou formou tady tohoto souboje, jo, fyzického, tvrdého prostě souboje, a ty taktéž, tak prostě hledáš způsoby, jakýma to udělat třeba co nejefektivněji, ne nejjemněji, ale nejpřímněji, tak, aby prostě to nebylo úplně, jak to říct, prostě devastující a takhle. Ode mě to může znít trošku blbě, protože já tam mám, hodně často jsem se dostával do zápasu, kde prostě fakt tekla krev, jo, a bylo to fakt hodně drsný, ale dělám to, co dělám. Za mě, já miluju pohyb, miluju prostě to proudění té energie, vyvolávání tam té tvrdé síly, toho prostě absolutního prostě, jak to říct, absolutní agrese, tady tu temnou stranu prostě tam jakoby v sobě udržovat ji a vládnout ji, ne se jí nechat ovládnout, a zase na druhou stranu tu absolutní jemnost, to porozumění té druhé bytosti, spojení prostě na té lidské úrovni formou prostě a to, že všichni jsme jedno a tady tohleto, jo, takový to absolutno na jedné straně, absolutno na druhé straně a najít tam ten střed prostě a v tom středu udělat prostě ten výkon, skrze ten pohyb, skrze to ovládnutí toho prostoru v té kleci, ovládnutí těch technik, načasování, všech těch aspektů, které jsou prostě v tom boji důležité, tak prostě pomocí tohle mě prostě, jak to říct, uspokojuje, no. Tohle mě dělá jakoby zadostní učinění. Tohle z toho cítím jako že je to pro mě to pravý, jo, tak. A to je prostě, když jsem jako začal zjišťovat sám ze sebe, proč vlastně to dělám a tohle, tak to je, a furt je to cesta, jo. Já neříkám, že mám 100% pravdu teďkom, protože můžu se prostě nějakým způsobem v tom sekat, prostě člověk přichází furt sám sobě na kobylku, myslí si, že už to má a najednou kurva po chvílce zjistí, že zase tam věřil nějakýmu klamu, který mu zjistil a chvilku mu uvěřil, jo, takže takhle postupně odkryvat ty slupky sebe, až přijde jakoby na to, kde je fakt nejspokojenější sám se sebou, kde nejvíc dokáže sám se sebou žít a být prostě zajedno, no. Takže tu iluzi jako často vídáš, nebo jsi ji schopný často vidět? Je to tak, no. Jo, furt dokola. A já občas si dělám i tu iluzi jako přináším do toho života, že prostě schválně si ji tam udržu, abych prostě
věděl, že, nebo cítil, že to tam prostě ještě teďko mám. Díky tohle mě dokáže vyburcovat, i když vím, že to není úplně to ona, ta pravda prostě ze mě, ale radši, protože prostě uvěřím, protože to přinese mi tu určitou sílu do toho momentu. Už to moc zamotávám, tyjo. Ne, tak je to přirozená hra, kterou ty si dovolíš pro to, aby si... Jo, to není zamotaný, tak, no. To je super. No, mně spíš tam přichází to, že vlastně my často nevidíme toho protivníka, že jo, teď v nynější době. Jasně. A vlastně všichni mají takový ty silácký keci, ale vlastně když to tělo, ty si k tomu dospěl přes nejdřív jako to, že si vlastně formoval to tělo, až ses dostal do nějaký jako 100% formy a potom se až začal jako vnímat ty jemnější věci? Nebo jsi to měl jako společný? Ne, skrze výkon. No takže tělo. Jako takže prostě přesně skrze tělesný výkon, dostávat se prostě na hranu tady těchto výkonů a najednou začne člověk zjišťovat, že je tam sakra dítě, tam je ještě něco víc. Tam je ještě něco víc, tam prostě, jo, že dokážu prostě makat, ale pozoruju, že se tam ještě něco odehrává prostě, než jenom ta těžká fyzická práce, že tam je ještě něco navíc. Tak si začne člověk do těchto stavů prostě chodit víckrát, zjišťovat, co tam je, začne to nějakým způsobem, jak to říct, ovládat, jo, začne to jakoby se v tom zdomácňovat. No a teď co tam může ještě jakoby dělat, že jo? Pak tě to začne bavit, pak to začne na to k tomu přilneš, pak najednou zjistíš, že to musíš úplně pustit a vydat se jiným směrem, což je prostě těžký pouštět věci v tom životě a tak no, a takhle furt dokola prostě. No a jak to máš, nebo jak to vidíš třeba teď s tou situací, když prostě ty jsi fakt bojovník, ale jako já bych řekl mistr, teda za mě, aspoň tak tě vnímám, nebudu jak se to říkat. To je velice vrtkavý pojem, to mistrovství, protože to je... Dobře, ale tím, jako já nemluvím jenom o tom zápase, jo, já mluvím o tom celém propojení, nebo o tom, o čem mluvíš, jakým způsobem to vnímáš, jak to ovládáš. To je káva. Výborná. Dlouho jsem... Tě miluju tady tohle. Kávu v čokoládě. A dlouho jsem si to odepíral, jakože ne, už sama přišla ke mně teďka. Jo, to miluje sultán Sománu, no. To je taková jako jeho oblíbená věc. Úžasný. Ale třeba, co by si poradil, jo? Protože často třeba lidi jako ty jsou, a ty seš určitě vzor nejenom v oblasti bojových umění, a jak by to fakt rád nazýval, bojový umění. Lidi tě znají, lidi o tobě mluví, líbí se jim, jak pojímáš svůj život, jak o tom mluvíš. Často, když se o tobě bavím, říkají, jo, to je borec. Ale tak to je ale jako hezký. To je prostě jako hezký. No a vlastně lidi jako ty, tím, co dělají, tak můžou třeba pomoct, já nevím, v době covidu byli někteří, kteří řekli, hele, já třeba cvičím, já dělám tohle, já prostě se uklidňuji, dostávám středu tímhletím. Jo, teď tady jsou další nějaký konflikty, lidi ztrácejí jistoty. Co by si třeba ty poradil obyčejnému člověku jako nějakou, já nevím, 1-2 věci, jako takový ty, který tobě nejvíc pomáhají, aby ses vlastně na věci, které nemůžeš řešit, aby ses na to vykašlal. Víš, jako, protože jsou věci, které my nemůžeme ovlivnit. Chápu, jasně. Jo. Co třeba děláš ty pro to, aby si doopravdy tyhle věci pustil, když ti nepomáhají, když by tě akorát zotročovali? Co pustit, jo? No, nebo co neděláš pro to, aby se zbytečně jako nechal vtáhnout do někoho... Co nedělám pro to? No ne, co děláš pro to, aby ses do toho nenechal vtáhnout? Jasně. Být pozorovatel. To je jediná taková věc, kterou vlastně se snažíš držet v meditaci, že jo? A při všech tady těchto duchovních naukách a vůbec práce s psychikou, což je vlastně to jediné, co můžeme dělat. Tak být pozorovatelem. Pozorovat, nestotožňovat se, protože my pracujeme, jak to říct, naše ego pracuje na principu stotožňování se. Na to, že
něco uznáme jako, že tento názor je můj a za něj se budu třeba bít prostě, nebo jo, a teď ta hodnota toho názoru, jestli bude pravdivá nebo ne v nějaký hádce, potom ten výsledek nebo výsledek nějaké rozpravy nebo hádky, nebo jak to říct prostě, tak nesouladu, tak potom ten výsledek ovlivní potom hodnotu toho, jaký jsem, jo, protože jsem se s tím názorem až moc stotožnil třeba. Jo, takhle máš jednoho člověka s nějakým názorem, druhýho s druhým, a ti se přou, jeden zvítězí, jeden zjistí, že ta pravda je víc té objektivní pravdě, tak, jak to doopravdy je. A ten druhý, protože byl moc stotožněný s tím svým názorem, tak najednou, no a teď. Jo, a jak moc byl stotožněný s tím, jak moc se to stalo tou jeho pravdou, tak potom klesne nebo stoupne, když zvítězí. Jo, a takhle je to prostě se vším vlastně v životě. Jo, a tak jde o to, jak jsem řekl na začátku, pozorovat prostě s čím vším se stotožňují, co zastávám, jaké názory zastávám, jo? A tříbit tady tyhle ty věci, to je strašně důležité, protože člověk si takhle nezačne pouštět do života hovna, za kterýma bude jakoby stát, za lidma, za kterýma bude stát, kteří ještě ti lidi nějakým způsobem potom za něčím stojí. No a je to prostě, tohle je strašně velká věc. A jedině tím, že budeš pozorovat svou mysl, nestotožňovat se s ní úplně, budeš jí řídit, budeš tu mysl řídit, prostě tak, jak sám ty uznáš podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A to je ten největší, nejlepší ukazatel. Vždycky tu pravdu, prostě tu svoji pravdu toho nejlepšího vědomí a svědomí, jakoby ve všech těch věcech vyjadřovat prostě a pozorovat, jestli náhodou nestojím za něčím, s čím vůbec třeba nesouhlasím, ale jsem zatím jenom kvůli něčemu, kvůli ješitnosti nebo kvůli tomu, že jsem si řekl, že to takhle teďkom odělám prostě a budu zatím stát hlava nehlava. Jo, prostě to jsou kraviny, jo. Já teď vůbec v té přípravě třeba před tím zápasem jsem v takových, jak to říct, v takových stavech, že třeba vůbec hlava, nevím, kde mi hlava stojí, prostě, že jako mám prostě jenom pár svých věcí, za který prostě fakt můžu teďkom dát ruku do ohně, že prostě za to můžu říct, tohle je moje pravda, za tímhle stojím, tak to je, ale milion věcí dalších prostě mě úplně míjí, protože prostě jsem teď jak krtek prostě s jedním směrem a jenom hrabu a jedu za tím jedním směrem, takže nemám teď takhle rozšířený vnímání, jsem prostě jenom teďkom takhle, takže teď je fakt, si myslím, úplně ten nejhorší čas. No počkej, ty jsi na to odpověděl, ale úplně super, právě ty jsi na to odpověděl, protože jsem se ptal, co, ty jsi na to řekl pozorovat se, což bych řekl, prosím tě, jak bys to třeba řekl někomu někde v hospodě, kde nikdo neslyšel třeba o meditaci. Jasně. Jo, ale uvědomovat si. Jak se to řekne v češtině, rozjímat, všímat si, jo, všímat si, sednout si na chvíli ke stolu a říct si, co jsem dneska udělal dobře, co jsem udělal blbě. Jo, a takhle tam prostě jenom bylo to třeba. Jo, bylo to třeba, nebylo to přesně. A rozhodovat podle svého nejlepšího svědomí prostě. Fakt jako to svědomí tě stejně dovede prostě fakt vždycky k tomu srdci, kde prostě tak nějak jako víš tu pravdu prostě, no. Víš, že to tam je plus minus 0,01%. To ta pravda je. K tomu je potřeba se ještě i prohrabat, že jo, oddělat ty vrstvy třeba nánosu, těch nepravd, kterým jsme věřili prostě za ten život. Pak najednou zjistíš, já nemusím věřit tomu, že tady musím jet po silnici a dodržovat všechny tyhle ty pravidla, které prostě beru jako
jako prostě absolutně byli daný a je to prostě to, teď já si můžu sakra dělat úplně co chci, absolutně co chci, ale dodržuju to, protože vím, že tím nechci způsobit něco, jo? A tohle je ta pravá svoboda potom. To člověk začne objevovat tady tenhle ten rozměr, že má úplně takhle na výběr cokoliv, kdykoliv, tak prostě to je to je něco. Pak už začne vybírat fakt opravdu jenom ty věci, kde cítí prostě ten svůj vibe, prostě to, co opravdu otáhne. No, mně právě připadá to, jak jsi říkal, že jsi úplně v tom, jo? V tom jako zabředlej. Jo. Že to je vlastně ta odpověď na to, co dělat, když člověk doopravdy je třeba takový ten rozplizlej. Jo, že já taky, častokrát se prostě odevzdávám energii úplně někam jinam, místo abych ji držel u sebe. Takže ty teď jenom na chvilku tady s náma teď to, ale zase si pojedeš v tom svým, já jsem tě viděl, jo. Jídlo, přinesl si, zaměřil se, spotřeboval co to, vyklidnil ses, ale my to ani vlastně neděláme, že jo. My často si nedovolíme to vyklidnění. No dívej, protože si neuvědomuješ, nebo neuvědomuješ, většina lidí, to můžeme pak probrat až na kameru, že to je fakt jako důležitá věc. Jo, protože prostě spousta lidí, nebo většina lidí prostě si neuvědomuje to, že ta pozornost je prostě to jediný, to je ta hodnota, kterou prostě dneska vkládáme do různých věcí. Proto jsou reklamy, proto jsou prostě tady ty mobilní věci, Instagramy, jo, kde prostě nám to žere naší pozornost, jo. No ale ty jsi řekl, že teď si to vlastně vůbec jako, že úplně na to jako dobrým kašleš, že prostě si dovolíš prostě a děláš to jako, že seš fakt v té disciplíně, že si to musíš někde jako přito, nebo to děláš sám? No, ta disciplína, jakmile začneš disciplínu jednou držet, já jsem to začal zjišťovat v sobě, že už i při těch trénincích prostě jedeš a pak už ani nemusíš držet nějakou extra disciplínu. Občas je potřeba prostě fakt být jako vybíčovat se prostě k extra výkonům, jo, jako, ale to fakt, to už ta sama situace to v tobě zbudí, tady tohleto. Ale ta disciplína, jakmile ji začneš dodržovat, tak ona sama ti postupně a uděláš toho zvyk v životě, tak ona ti začne postupně odstříhávat prostě ty věci, které opravdu víš, že pro tebe nejsou teď dobrý. Jo? Ty začneš žít prostě podle té své pravdy. To je fakt prostě. To je fakt, který když budeš prostě nějakým svým způsobem ctít tu svoji pravdu, tak prostě podle ní půjdeš a veškeré ty věci, jako je jídlo, jako je v mém životě, to takhle je. Jídlo, spánek, regenerace, výkon, střetávání se s lidma, to, o čem hovořím s lidma, to, o čem si píšu s lidma, to, co potom dávám tady na tyhle sociální sítě, protože mi úplně není jedno, jakým způsobem moje jméno je prezentováno, s jakým postojem. Jo? Takže všechny tady tyhle ty věci prostě ti nebudou jedno a ty to prostě tou jsou disciplínou, kterou jakoby můžu říct prostě z toho dřívějška, kterou jsem tam nějakým způsobem zasel a je pořád potřeba udržovat prostě ten proud té disciplíny, tak prostě ona ti všechno ti to tak nějak jako vyčistí hezky. Vyčistí to v tom životě. Jenže je pak taky potřeba si říct, občas je potřeba si říct, uvědomit si, jestli už mi ta disciplína náhodou, jestli už kvůli tomu teďkom třeba nedělám sám sobě zle a nemůžu si povolit. Jo, kdy je třeba že jako dovolit si a povolit a můžu udělat cokoliv, můžu si odpočnout, můžu si dát tohleto jídlo, můžu jít tam a ochutnat prostě, můžu se bavit, můžu říkat, co chci chvíli prostě s kamarádem, jo, ale zase to potom, až bude třeba ten záběr prostě, tak zase je potřeba to tady tyhle věci v sobě udržovat čerství. No a občas je těžký prostě, no, po chvilce, kdy berptáš prostě s kýmkoliv, cokoliv, dáváš si cokoliv, tak pak zase najet do toho režimu. Ale ty víš,
ty víš, že je to prostě, že je to pro tebe to nejlepší v tu chvíli a jde zase o to, jestli ctíš tu svoji pravdu a konáš podle ní, nebo jí jako ne, zakryješ prostě něčím a jo, no. Tak pak jsou potřeba zase takový ty různý procesy, jakože si umět i odpustit, že jsi takhle konal, jo, a to je ta práce se sebou samým, jak jsem říkal, umět pozorovat prostě, umět pozorovat, jakým způsobem jsem konal, OK, odpustit si, že dělal jsem tohle, takhle, udělal jsem, dát si třeba nějakou novou dohodu, kterou prostě budu sám ze sebou si jako uzavřu a budu ji dodržovat prostě. A nejlepší na tom je, že ty můžeš třeba každý den začít znova. Hoď to pryč prostě tu minulost, co bylo, OK, teď začneme takhle. A líp ještě. Jo, nejlíp prostě, když se to drží nějakou dobu prostě, jo, protože tím si udržuješ návyky. Jasně. Ale vlastně pořád ovládáš tu chvíli a to není špatně. Jo. Vlastně jak se říkal, tu svoji agresivní část, protože vlastně v tu chvíli vlastně ty na sebe máš ten bič, že jo. Je to tak, no, ten tam musíš mít vždycky, kde prostě vidíš, kde je ta pravda a konáš. Čin, vždycky prostě čin, to je to nejhlavnější. Myslet můžeš furt, myslet, pozorovat, najednou pak se v tom ztratíš, kdo už je vlastně pozorovatel, kdo je ta mysl, jo, že občas se ti může tady tohleto stávat. Hlavní je prostě vždycky ovládat ten čin. Co dělám, tohle a mít v tom prostě jasno. To je furt. Což ale fakt vyžaduje extrémně velké množství pozornosti. Pozornosti, disciplíny, no. Je to tak, no. A takhle silný, protože ty potom vlastně poznáš, že ten tvůj čin byl pravdivý, protože se pozoruješ, což je úžasný. A stává se ti třeba, že vidíš... A nejlepší je, že ty si můžeš ještě zpět, jak říkám, po celém tom dni si můžeš vybavit, jak jsem konal a říct si, chci to opravdu takhle, jak jsem dneska konal, chci v těch chvílích reagovat tak, jak jsem reagoval, nebo prostě chci být, jaký opravdu chci být, jo? A to je právě ta otázka, kde začneš jakoby cítit ten svůj vnitřní pramen, jaký opravdu chci být, kde je ta má cesta prostě. A to je ta cesta, to je to vědomí tvoření toho v mém životě je to zvlášť otázka prostě, jo. Jako fakt, jakým způsobem tvoříš tu svoji osobnost, no. A je to sranda, pak si začneš uvědomovat, že je to vlastně sranda, jo, že vlastně vytváříš něco, co je fakt jako real, ale přitom prostě ty seš teda kde, když to teda ty tvoříš, jo, je to vtipný. No ale to je to nejdůležitější, lehkost bytí, že jo. Uvědomění si, že to je vlastně jako, no ale ono je to, jako samozřejmě, ono je to vtipný a potom, když jdeš do toho ringu, já jsem teda dělal, jednou jsem byl zpráskaný, jsem ti říkal, že od toho 17 letého nějakého mistra Evropy a potom se jako uvědomí, že to takový lehkobytí není, když dostaneš strašně nabito, že? Právě, no. Že tam musíš být jako to je těžkobytí. Tam musíš být teď tady prostě, jo, být reálně, úplně v tom. Ale té lehkosti by to bylo super. A když tam ještě dostaneš tu lehkost, že to dokážeš pozorovat, uvědomovat si zároveň tady tyhle ty věci, přístupy, no je to masakr, no. Je to masakr. Hele, stejně nejvyšší forma prostě tady toho a všeho bytí. Nejvyšší forma vždycky a všeho je teď tady. Teď tady reálně prožívat tenhle okamžik, to je nejvíc, jo. Takový to pozorování, nebýt přítomnej, pozorovat se, jo, ta forma té meditace v té přítomnosti, jasně, je to super, ale vždycky je prostě nejvíc, když tam seš fakt reálně ty, teď tady. Není tam žádná prodleva mezi tím vnímáním a tím tělesným prožíváním, přesně tím konáním, jo. To je prostě nejvíc, protože to vyzařuješ tu energii reálně v tom čase, tím pádem seš prostě sám se sebou
To je ta tvoje pravda. Neošuluješ toho druhýho, jo, s tou svojí pozorností, že tam vlastně, že ty seš vlastně ještě tam za a ještě to pozoruješ. To už je pak, vrcholná strategie, co se týče boje. Tady tohle to flow, totální, dalo by se říct. Tak, přesně. Ano. Děje se, ale nepamatuješ se ani, co se dělo. Přesně tak, jo, že tam seš, přesně. A to se ti stává třeba? Absolutně zajedno. Při těch bojích? Mě to jenom zajímá. To je cílem. A já už ani nemůžu lhát tady v tomhletom, protože už bych lhal sám před sebou, kdybych to řekl. Tak vždycky v těch zápasech jsem musel dojít do bodu, že už jsem to prostě v té mysli vzdál a byl jsem už jenom real, jako fakt a v tu chvíli prostě se začaly dít, jakoby, tak, jak to říct, prostě takový až zázraky prostě, no. To je, jo, je to prostě masakr, no. No, protože, jak jsem říkal, ještě než jsme se bavili, jo, já jsem třeba předtím, než jsem začal dělat thajský box, tak jsem si myslel, jak ty lidi jsou agresivní. Potom jsem vlastně zjistil, že v tom třeba týmovém sportu ty lidi jsou daleko agresivnější a trash talkujou a snaží se ublížit slovama těm lidem. Jo. Ty jsi to říkal taky, že jsou někdy nějaký dva, kteří se jako ještě nadávají předtím, než tam vůbec do toho ringu stoupějí. Ale ty máš i takový jako záměr, i jiný, nebo co si pamatuju, že jsi říkal, že chceš i změnit ten pohled na to zápasnictví, na to celkově, na ten jako... Je to tak, no, jo, je to tak. A cítíš už třeba jako nějaký jako změny? Jako jo, dá se říct, jo. Z pohledu soupeřů, nebo těch... Ale ty lidi prostě k tomu začnou sami tíhnout, jo, protože začnou si uvědomovat prostě tu pravdu a ta pravda a láska prostě vždycky zvítězí prostě. Ale je to tak, protože v konečném důsledku nejsme my nic jiného, jo. Všechno to ostatní, co tam je navíc, tak je nějaký bordel, se kterým se na chvilku stotožníme. Ale i ten je součástí prostě toho, jo, takže ono není, ta dualita prostě není jako nutno na to nadávat nebo to nějak špinit navíc, protože prostě to je přirozená součást, takže že pak ve výsledku si řekneš, o čem se tady sakra bavíme, když prostě to je život, prostě to tak je. Ale je dobrý to mít prostě to v sobě jakoby rozebrat a vědět prostě kam sakra jdu, co je můj jako target, co jsou mý cíle, co jsou mý goals prostě a co toho života chci jít, jo. No, pak se nemotáš zbytečně v kýblu, jak špína v kýblu. Ale co jsem chtěl říct... Jestli tam už vidíš třeba u těch, já nevím, soupeřů nebo lidí, kteří se říkal, že už tomu tak tíhnou, protože ta pravda je jediná, jestli se to jako mění a máš jako z toho třeba hřejivý pocit, nebo jako na druhou stranu si říkáš, ještě tady je nějaká jako doba, protože celkově ta společnost, která asi nikdy jako se ani nezaboxovala, neví, co to je prostě někomu ubalit nebo dostat, tak vlastně mají v sobě spoustu agrese, tak jestli třeba jako, aby oni pochopili, o čem to vlastně je tenhle ten boj. Víš, že to nakonec není ani o vás dvou v tom ringu, ale je to o té agresi, která třeba vzniká při tom, když na vás koukají. Že spousta lidí tu agresi v sobě má. Víš, no jasně, jako... no. A tak to je... Ty lidi by to třeba ani nebavilo, kdyby tam viděli už tu nejčistší formu. To umění. Tu nejčistší formu umění teďkom, že by tomu nerozuměli. Jo, a proto je potřeba prostě se k tomu postupně propracovávat. Jo. A když to jakoby se na to podíváš z toho pohledu a sleduješ třeba tu scénu nebo vůbec celkově, jakým způsobem se to vyvíjí, tak v tom vidíš tak krásnej prostě jako ten proces, že je to fakt jako, že je to nádherný, no. Takže jsou tam stejně dolů, nahoru, jako všecko. Přesně tak, no. A nebo nedokážeš ocenit dosáhnutí vysokého bodu a rozhledu z toho vysokého bodu, pokud nedosáhneš, pokud vlastně nejseš v tom nízkém údolí a nevidíš prostě tu slabost a ten nestrach a tu břečku prostě, jo, pak nemůžeš to ocenit, protože neznáš ten rozměr toho fakt
té výšky, no. Jo, taky to je tam prostě stejká ta voda nakonec, že jo? Takže jo. I tam najdeš tu vodu třeba a nejenom tu břečku, ale rozumím, jak jsi to myslel, že když nepoznáš dobrého bez špatného, že jo? Nebo nepoznáš dobro bez zla, no. Je to tak. No, jelikož tohleto je Jaké chceš Česko, jo? A jaký chceš svět, taky podcast, tak... Jak? Jaké chceš Česko? Jaké chceš a Česko? my říkáme i jaký chceš svět, jako, protože bez jednoho nebude druhý, že jo? Takže, no možná bez Česka bude svět, ale bez světa nebude Česko. Nebude. Ale Česko je potřebný. Jaké chceš Česko? Každý ten díleček je prostě nutný, potřebný v tom. Ať chceš nebo ne, tak prostě to bez těch malinkých těch to nejde. To je pravda. To říkal už Masaryk, že jo? Bez těch malinkých dílků, no. Jo. Ty malinké větvičky na konci jsou stejně důležité jako ty velké větve, když přirovnával ty velký národy k těm malým národům, že jo? Jo. No a jaký chceš Česko ty? Jaký chci Česko já? Týjo, já tady vidím spoustu lidí, co mají fakt potenciál a rozvinout prostě fakt ten dar v sobě, toho vlastně tou svojí osobností a tím svým, že každý má nějaký svůj dar prostě, kterým dokáže obohatit. Někteří ho víc využijí, někteří míň. A musím říct, že prostě tady fakt v Česku vidím spoustu lidí s tím potenciálem, kteří ho prostě mohou rozvinout prostě fakt do absolutního rozměru a tím obohatit nejen tu společnost, ale i prostě ten svět. A to je fakt, a vidím to tady fakt v obrovský míře. Jo, a jenom tím, že ten člověk fakt si to začne uvědomovat, uvěří tomu a půjde zatím prostě úplně naplno, tak tyjo, se budou dít zázraky, tyjo. Fakt, jo. Jen prostě to chce fakt to odhodlání k tomu, no. A ta sebereflexe. Ta sebereflexe, no. Protože potom, když jdeš v tom egu, tak si vlastně jako ubližuješ. Je to tak, ano. Jo. Tam už nabaluješ potom i věci, které nejsou třeba, no. Ale jak říkám, když to je strašně důležitá část, jo. Strašně důležitá část toho dne, kdy prostě fakt to ráno, ten večer, si fakt začneš uvědomovat tady tyhle ty věci. A nic jiného, prostě ráno, večer, bum, přes den, jasný záměr, konáš. Takže tak. Krásný. Tak já mám asi poslední dotaz. Abych tě tady taky netrápil, když jsi na přípravě. Ještě bychom se mohli zeptat na přípravu. Jo. Ale to asi se ptá spousta lidí, ale zeptat se můžem. Co... Ty už to řekl, jo? Ale když teda teď jako vypíchneš doopravdy 3 nejdůležitější hodnoty, který chceš, tak jenom ještě bych je úderně. 3 nejdůležitější hodnoty? Jo, tak za prvý je vždycky úplně na prvním místě upřímnost, kterou prostě ne vždycky jsem v tom životě i sám jako to. Úplně až jakoby uctíval, ale nějakým způsobem prostě měl na vědomí, jo, že je to fakt jedna z nejpřednějších hodnot, ale nejenom upřímnost prostě k druhým, ale upřímnost k sobě samému. Prostě, jo, to je... Pak prostě není kde jakých rozkolů v tom, nebije se to v tobě. Není v tobě přesně ta upřímnost. No a další 2 hodnoty by si dal. A co ty jsi to úplně jako fakt, jako jak jsi to tam teďka vypichl, tu legraci, nebrat se prostě tak vážně, jo, nebrat se prostě vážně, což je prostě úplný základ prostě, jo. Pak když bereš vážně všechno kolem sebe, já to vidím teď v té přípravě, že nemůžu prostě všechny ty věci prostě brát úplně až tak, každý ten trénink úplně do krve, protože to jo. A nejlíp je to prostě, když ti ta chvíle sama, ta situace, která prostě
se před tebou vyvstane, zapne tu vážnost jako sama u tebe. Aha. Jo, že prostě ty začneš tu situaci brát s tím, proto musíš jakoby převzít zodpovědnost za to, za sebe samýho a pak nebudeš brát vážně tolik prostě to, že sedíš na gauči a být důležitý sám před sebou, ale budeš zrelaxovaný, ale pak prostě se něco stane, už moc kecám blbosti, ale prostě nechat, aby ta situace sama vždycky v tobě zapla tu vážnost. Tady tohleto. Nebrat sám sebe zas tak vážně. Jak píše Musashi ve své knize, ber sama sebe s humorem, ale druhé ber prostě vážně. Jo, že vždycky sebe brát jakože na lehko, lehčeji, ne tak vážně, ale druhé kolem sebe brát vždycky vážně, věnovat jim tu pozornost a opravdu je jako prostě s respektem, přesně tak. A když už jsme u toho, tak ten respekt. Čest, respekt, prostě být prostě umět respektovat vlastně ty druhou osobnost, druhou bytost. Jo? Nebrat prostě nehrát si prostě s těma lidma. Když je třeba, tak si umět s nima pohrát, umět si, jo, co se týče třeba, co se týče teď, já to furt všechno stahuju na ten boj. Strategie, boj. A tam prostě musíš umět mystifikovat, jo, musíš umět prostě oklamat toho druhýho, uvést ve zmatek, jo, aby ten druhý byl absolutně prostě nevěděl, kde má půdu pod nohama. A pak přijít prostě s rozhodujícím úderem, který je prostě devastující a konečnej. Jo, ale mimo tady tohle být normální, umět respektovat druhé bytosti, druhé soupeře, závodníky, rodinu prostě. Tak ona je to ta hra, že jo? Ty zase seš pořád té hře a jestli si v té hře ty jenom řekneš, já si tam dovolím mystifikovat a v podstatě je to součást té hry a oba dva, jak jsme se o tom bavili předtím, to podepsali a ví, je že to tak, vloží. je to tak, no. Tak. Ale to je součást toho souboje. Chceš zvítězit. Jo? Je to prostě, to je ten souboj. A jakým způsobem zvítězíš? Můžeš zvítězit způsobem prostě, že půjdeš absolutně prostě přepnutý a prostě se budeš bouchat. Probíješ se tím tou krvavou řeží prostě, nebo na to půjdeš chytře, budeš si vychytávat prostě timing a trefíš jenom ve správný okamžik. Jo, boom, a je to, a je vyřízeno. Nebo uvedeš toho druhého prostě ve zmatek, že mu ukážeš něco, ale použiješ něco druhého. Jo, ale a to zase, teď, když se teda o tom bavíme, tady tyhle věci musíš umět použít v souvislosti s tím, jak ten druhej vlastně umět se na něj napojit a co vnímá teďka. A to je zase to propojení. Přesně tak. Způsobem. Co ten člověk vlastně teďka vnímá? Soustředí se na mě, na moje pohyby těla, že já můžu udělat tady a dát úder tady? A nebo se spíš ten člověk jako soustředí absolutně na to, že mi nic z tohohle toho nespolkne a tak musí mít prostě skrze něj prostě ho jakože fakt umlátit ho. Jo? Je spousta přístupů k tomu boji, které vlastně můžeš ty aplikovat v tom boji, ale umět vlastně vybrat tu adekvátní a nejlepší medicínu na toho člověka. To je umění. A ono se to může měnit během toho souboje. Ty můžeš mít soupeře, který zápasil prostě nějakým způsobem, byl prostě nějaký, choval se, pohyboval se nějak, měl nějakou strategii a pak na tebe nastoupí, je první kolo takovej, druhý kolo je zase úplně jinačí, jo, a to jsou ty důležité věci, jako vidět do toho člověka, jaký opravdu je a na to najít, co se týče toho boje, najít prostě kontra. Jo, ale to je souboj, tohle to je prostě boj, kde fakt jako dva jdou střemhlav proti sobě a chceme vidět souboj toho nejlepšího. Jo? Souboj toho nejlepšího, tu nejlepší umění strategie, to nejlepší umění prostě, co člověk dokáže, co se týče boje, udělat. Ale mimo to jsme oba dva lidi, jsme oba dva prostě, jak to říct, gentlemani prostě, kteří si umí vzdát respekt, umí se prostě
jak to říct, respektovat a brát se prostě takhle. A to je prostě úplně to nejvíc. To je ten svět těch paradoxů, prostě, který mě v tom souboji prostě nejvíc jako naplňuje. Tak já mám ještě poslední dotaz. Davaj. Pioněr. Poslední dotaz a to je strach. Protože vlastně, když ty tam jdeš k tomu člověku, ne tvůj strach, ale vlastně ten strach jako celý, že jo, protože to jako... Co je strach? No jasně, no, tak mě to jenom zajímá, jako, jak to vnímáš ty, že jo, protože přece jenom, když do toho jdeš, ty můžeš udeřit, a můžeš tomu člověku ublížit, stejně tak i on tobě, tak mě to jenom zajímá. A toho se bojíš? Nebo toho... Ne, já myslím, že třeba můžeš ho jako bouchnout tak, že mu můžeš jako ublížit hodně. Tak s tím tam jdeme. S tím tam do toho souboje jdeme, že tady tyhle ty věci akceptujeme a přijímáme prostě tady tyhle ty rizika, jo? A takže prostě nejde jinak, no. Nejde jinak, než prostě však tady tyhle ty věci přijmout, být prostě sám v sobě s tímhletím smířen, ať se stane, co se stane, prostě nám to takhle, tohle je prostě v naší povaze, takovýhle prostě jsme, mí zápasníci a takhle budeme konat prostě, takže jestli proti sobě jdeme, takže uznáváme všechny tady tyhle ty věci. Já jsem to jenom chtěl jako... A v otázkách prostě strachu prostě máme zodpovězeno. Tam prostě se na tady tyhle věci se nás prostě netýkají. Tyhle věci vidím skrze strach prostě. Nejde jinak, než v tomhle to být prostě absolutně bezcitnej, jako co se týče toho otázek těch strachu, toho strachu, prostě, že fakt jako člověk válečník, zápasník musí jít prostě, být připraven, jít skrze sebe i toho druhého prostě úplně až na dno a tam prostě, tam zvítězit, no. Nic víc. Silný. Nic míň. To je asi krásný. Jo. Zakončení. Děkujeme. Já děkuji. Díky moc.